Mé jméno je Veronika Koudelková, jsem z Českých Budějovic a jsem 3. rokem upoutána na invalidní vozík po úraze, po pádu, spadl na mě strom v letní bouřce. A rozdrtil mi obratlé a pohmoždil míchu. A absolvovala jsem klasické kolečko, áro, jipka, pak jsem byla převezena do Brna na spinální jednotku, kde jsem byla asi 3 měsíce, nebo dva. A z spinální jednotky z Brna jsem byla převezena do Kladru, kde jsem byla 4 měsíce. Svým způsobem, když jsem četla svoje zprávy, tak tam bylo zranění neslučitelná se životem, ale asi mě nahoře ještě nechtěli, nebo dole, takže jsem furt tady a bojuju dál. V Kladrubech jsem chodila v tom elektrickém exoskeletonu, kdy vlastně máte na zádech takový baťoch a za vámi jde fyzioterapeut a ovládá vás, přes ten baťoch ovládá vlastně ty nohy, aby chodily. Z mého pohledu ta chůze pro mě byla přirozenější, protože se prostě zvedne noha a udělá se nákrok oproti tady Unilexe, ale zase si myslím, že tohle je pro mě daleko lepší, co se týče celkové rehabilitace toho těla, protože tím, jak je to mechanický a musím zapojovat vlastně to svoje vlastní tělo, tak bych řekla, že tohle je výhodnější. Tam je pro mě přirozenější ten krok, elektrický, ale tohle je, si myslím, že daleko lepší pro to tělo. Od toho posledně musím i říct, že ty nohy fakt vnímám jinak. Je to prostě jiný pocit, no. Je to takový nepopsatelný, ale cítím je jinak prostě. Jako dost mě to zase obohatilo mě to, no. Je to skvělý, no, protože jsem dneska používala svaly, které vlastně nemám na tom vozíku nebo jenom při tom stání prostě možnost používat. A jsem z toho nadšená, že vím, že prostě fungujou, že to umí, akorát jsem neměla tu možnost je použít prostě. Doporučila bych to i těm, co třeba vědí, že už se na ty nohy nikdy nepostaví, protože je to, jak říkám, pro ten kardiovaskulární systém vůbec, pro svalovinu na těch nohách. Já si myslím, že i ta atrofie, že kdyby to byl třeba čerstvý vozíčkář, nebo čerstvě po úraze nebo po nějaké míšní lézi, který ještě není tak zatrofovaný a měl by možnost, ten jeho zdravotní stav by to umožňoval a měl by možnost to mít doma nebo v tom někde cvičit, tak si myslím, že by ta atrofie, že by nebyla tak velká. Minimálně by se zbrzdila, hodně by se zastavila, což si myslím, že je taky důležitý, aby tam ty svalíky nějaký byly. Není to samozřejmě jednoduchý, nemůžou si lidi představit asi, že se postaví a jako hned budou chodit v tom. Sama jsem to zažila, že to jednoduchý není a co k tomu dodat, no. Citát mého miláčka Jana Vericha, kdo chce, hledá způsob, kdo nechce, hledá důvod.